Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost a pokoj od Boha našeho Otce i od Pána Ježíše Krista, ať je s vámi se všemi. Bratři a sestry, hned první neděli po narození Páně si vždy připomínáme svatou rodinu Marii, Ježíše, Josefa. Papež Pavel VI. V takovém zamýšlení při návštěvě Nazareckého domku říká, že máme vstoupit do ticha tohoto domku a učit se z těchto vztahů těm našim vztahům, že máme tomuto tichu svaté rodiny naslouchat. Chceme na začátku poprosit o odpuštění, zvláště těch různých selhání, chyb, které se staly v našich vztazích, v našich rodinách, v komunitě. Prosme o odpuštění našich hříchů. Smiluj se nad námi, Pane, hřešili jsme proti Tobě. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Sláva na výsostech Bohu a na zemi Bohu, lidem dobrého Bohu, Pánu jméte, se. Posiluj nás, Bože, ať v každodenním životě následujeme příklad svaté rodiny a svůj pozemský domov naplňujeme společenstvím lásky, abychom v nebeském domově dosáhli věčné odměny a radosti.
skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje na věky věků. Čtení z první knihy Samuelovi. Anna počala, a když uplynul čas, porodila syna, dala mu jméno Samuel a pravila: od Hospodina jsem si ho vyžádala. Muž Elkana a celá jeho rodina odešli, aby obětovali Hospodinu výroční oběť a splnili svůj slib. Ale Anna neodešla. Řekla totiž svému muži: přivedu chlapce, až ho odstavím, aby se ukázal před Hospodinem a zůstal tam navždy. Když odstavila Samuela, přivedla ho s sebou do Hospodinova domu v Silo. S tříročním bíčkem, s jednou měřicí mouky a směchem vína. Chlapec byl ještě malý. Porazili býka a přivedli chlapce k Helimu. Anna řekla: prosím, můj pane, jakože jsi živ, můj pane, já jsem ta žena, která stála tady u tebe a modlila se k Hospodinu. Za tohoto chlapce jsem se modlila a Hospodin vyslyšel mou žádost, jak jsem ho prosila. A proto také já ho odevzdávám Hospodinu na všechny dny, po které bude živ, je odevzdaný Hospodinu. I klaněli se tam Hospodinu. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Jana. Milovaní,
Hleďte, jak velikou lásku nám Otec projevil, že se nejen smíme nazývat Božími dětmi, ale že jimi také jsme. Proto nás svět nezná, že nepoznal jeho. Milovaní, už teď jste Boží děti. Ale čím budeme, není ještě zřejmé. Víme však, že až on se ukáže, budeme mu podobní a proto ho budeme vidět tak, jak je. Milovaní, jestliže nás v svědomí neobvinuje, dodá nám to radostné důvěry v Boha a dostaneme od něho všechno, zač prosíme, protože zachováváme jeho přikázání a konáme, co je mu milé. A to je to jeho přikázání, abychom věřili ve jméno jeho syna Ježíše Krista a navzájem se milovali, jak nám to nařídil. Kdo zachovává jeho přikázání, zůstává v Bohu a Bůh v něm. A že v nás zůstává, poznáme podle ducha, kterého nám dal. Slyšeli jsme slovo Boží. Amen.
svatého evangelia podle Lukáše. Ježíšovi rodiče putovali každý rok do Jeruzaléma na velikonoční svátky. Když mu bylo 12 let, vydali se tam na svátky jako obvykle. A když ukončili sváteční dny a vraceli se domů, zůstal chlapec Ježíš v Jeruzalémě a jeho rodiče to nespozorovali. V domnění, že je ve skupině poutníků, ušli den cesty. Teprve potom ho hledali mezi příbuznými a známými. Když ho nenašli, vrátili se do Jeruzaléma a hledali ho. Po třech dnech ho našli v chrámě, jak sedí uprostřed učitelů, poslouchá je a dává jim otázky. Všichni, kdo ho slyšeli, žasli nad jeho chápavostí a nad jeho odpověďmi. Když ho rodiče uviděli, celý se zarazili a jeho matka mu řekla: Dítě, proč si nám to udělal? Hle, tvůj otec i já jsme tě z bolesti hledali. Odpověděl jim: Proč jste mě hledali? Nevěděli jste, že já musím být v tom, co je mého otce? Ale oni nepochopili, co jim tím chtěl říci. Potom se s nimi vydal na zpáteční cestu, šel do Nazareta a poslouchal je. Jeho matka to všechno uchovávala ve svém srdci. Ježíš pak prospíval moudrosti, věkem a oblibou u Boha i u lidí. Slyšeli jsme slovo Boží. Milí manžele, milí rodiče, otcové i matky, milí dědečkové a babičky, milé děti, svobodní i zadaní, milí spolubratři v zasvěceném životě, vy, kteří jakýmkoliv způsobem prožíváte také bolest z různých narušených vztahů v rodině, milí bratři a sestry, dnes takto šířeji oslovuji vás všechny, protože si připomínáme svatou rodinu, kterou máme dnes před očima a můžeme se všichni v této Boží rodině cítit jako doma. Bůh nikoho nevylučuje a zve nás všechny, abychom žili vzájemné vztahy a každý je pozván žít ve společenství s druhými lidmi. Tak jako to slyšíme na začátku Bible, není dobré, aby byl člověk sám. Tato slova jsou stažena jak k muži a ženě, tedy k manželům, kteří jsou povoláni být Božím obrazem, ale tato slova můžeme obecně vztáhnout na soužití lidí, protože je v každém člověku Bohem stvořitelem vepsáno, že nikdo nežije sám pro sebe, ale že žijeme ve společenství a ve vztazích. Člověk nemá být individualista. Potřebujeme jeden druhého a máme si být navzájem darem. Boží syn vstoupil do lidské rodiny a lidských vztahů a také se jim jako dítě učil v blízkosti Marie a Josefa. Tak posvětil rodinu a vnímal ji sám jako velké požehnání. Papež František říká, že lidská rodina má Boží občanství, že je zakořeněná v Boží lásce a vychází z Božího srdce. Proto je potřeba ji vnímat stále jako vzácný dar a hodnotu, která je nezaměnitelná. Papež Jan Pavel II. V jednom dopisu rodinám píše toto: Ze všech mnohých cest je rodina první a nejdůležitější cestou. Je to cesta běžná, přestože ji zachovává svou zvláštnost, jedinečnost a neopakovatelnost,
jako je neopakovatelný každý člověk. Je to cesta, od níž se lidská bytost nemůže odloučit. Normálně totiž přichází na svět uprostřed rodiny a tak je možné říci, že jí vděčí za samu skutečnost, že je člověkem. Když rodina chybí, vytváří se v člověku vstupujícím do světa znepokojivý a bolestný nedostatek, který ho potom tíží po celý život. Církev je láskyplnou a pohotovou péči na blízku těm, kdo prožívají podobné situace, protože si dobře uvědomuje zásadní úlohu, k níž je rodina povolána. Ví také, že člověk obvykle odchází z rodiny, aby realizoval své životní povolání zase v novém rodinném kruhu. Dokonce i když se rozhodne zůstat sám, lze říci, že rodina zůstává obzorem jeho existence, jeho základní společenství, v němž tkví kořeny veškerých jeho společenských vztahů a od těch nejbližších a nejbezprostřednějších až po ty nejzdálenější. Nemluvíme snad o lidské rodině v souvislosti se všemi lidmi, kteří na světě žijí. Moci Kristovy pravdy mluvím k člověku naší doby, aby pochopil, jak velkým dobrem je manželství, rodina a život, jak veliké nebezpečí představuje nerespektování těchto skutečností a nedostatek úcty k nejvyšším hodnotám, které jsou základem rodiny a důstojnosti lidské bytosti. Tato slova ať nám s mocí a moudrostí kříže opakuje sám Pán Ježíš, aby lidstvo neupadlo v pokušení nastražené otcem lži, které lidstvo stále tlačí na široké a prostranné cesty, jež se zdají snadné a příjemné, ale ve skutečnosti jsou poseté úklady a nebezpečími. Kéž je nám dáno stále následovat toho, který je cesta, pravda a život. A kéž je nám zvláště o těchto svátcích dáno, abychom se v blízkosti Marie, Ježíše a Josefa učili dobrým vztahům. Amen. Věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, Stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána, Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil s Otcem především věky. U Boha světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený, jedné podstaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu sestoupil z nebe. Skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marie Panny a stál se člověkem. Byl za nás ukřižován, za dnu Poncia Piláta byl umočen a pohořen. Šestým
znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé a jeho království bude bez konce. Věřím Ducha Svatého, Pána a dárce života, který z Otce i Syna vychází. S Otcem i Synem je zároveň uctíván a oslavován. A mluvil ústy proroků. Věřím jednu svatou všeobecnou apoštolskou církev. Vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů. Očekávám na vzkříšení mrtvých, budoucího věku. Bratři a sestry, dnešní přímluvy budou spojeny také právě s modlitbou na závěr, s modlitbou požehnání manželům a rodinám. Kristus, věčné slovo věčného Otce, přebýval mezi lidmi a svou přítomností posvětil rodinu, ve které žil. Prosme ho za naše rodiny a volejme. Ty jsi svým životem v nazaretské rodině posvětil rodinný život. Posvěť svou přítomností i naše rodiny. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty jsi ve všem hledal slávu svého Otce. Dej, ať je tvůj nebeský Otec uctíván v každé rodině. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty jsi nám dal příklad modlitby, lásky a plnění Otcovy vůle. Posvěť naše rodiny svou milostí a dej jim hojnost svých darů. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty jsi prokazoval dobro všude, kam jsi přišel. Upevňuj ve všech rodinách svornost a vzájemnou lásku. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty jsi v Káni Galilejské udělal radost těm, kdo zakládali novou rodinu. Zmírni bolesti a trápení našich rodin a proměň jejich zármutky v radost. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty jsi řekl, co Bůh spojil, ať člověk nerozlučuje. Chraň vzájemné pouto lásky mezi manželi, ať zůstává pevné a neporušené. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty jsi nás spojil v této farní rodině. Dej, ať v naší farnosti prožíváme vzájemné porozumění a pokoj a žehnej nám. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, ty jsi poslal na svět svého syna, aby se stal člověkem, vyrůstal v lidské rodině, poznal její starosti a okusil radosti. Slédni na manžele a rodiny, které prosí o tvé požehnání. Ochraňuj a opatruj, posiluj svou milostí, dávej jim vše, co potřebují a naplně svorností, ať jako živé buňky Kristova těla jeho církve vydávají ve světě svědectví o životě ve spojení s Kristem, ať jednou všichni můžeme vytvářet jedinou rodinu tvých dětí v tvém věčném království. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Yeah.
Modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucímu. A ti přijme tě své slávy, spásu své. Přinášíme ti, Bože, smírnou oběť a prosíme na přímluvu panenské Bohorodičky a svatého Josefa, upevňuj svou láskou naše rodiny a naplňuj je svým pokojem. Skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru srdce. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Neboť tvé slovo se stalo člověkem a skrze ně nám nově zazářilo tvé světlo a jako nikdy předtím zjevila se tvá sláva. Když vidíme tvého narozeného syna, vidíme tebe, Bože, neviditelný, a jsme uchváceni láskou k tobě. A proto s andělskými sbory, které stojí u tvého trůnu a ustavičně ti slouží, a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého všemu dává život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěc svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Památku spasitelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a očekávání jeho slavného příchodu, přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto
Tobě živou a svatou. Slédni na oběť své církve, vždyť je to oběť Tvého Syna a Jeho oběti jsme byli s Tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme Jeho tělo a krev, naplň Ho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše Kristu našem Pánu. Skrze Něho, ať se před Tebou stáváme obětí plnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s Tvými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s jím snoubencem svatým Josefem, s Tvými apoštoly a slavnými mučedníky a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření, dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Dominika, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás. Vždyť stojíme před Tebou podle Tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v Tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v Tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v Tobě věčně žít a vidět Tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je Tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, ode všeho zlého Bože a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Pozdravme se pozdravením pokoje.
je beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, zaslouchej si.
Prosíme tě, dobrotivý Otče, ať se v nás tento svátostný pokrm stane zdrojem síly, abychom žili podle příkladu svaté rodiny a po všech pozemských strastech se navěky radovali v jejím společenství. Skrze Krista našeho Pána. Dnes je svátek svaté rodiny Ježíše Marie a Josefa. Neděle v oktávu narození Páně. Zítra je svátek svatého Jana apoštola a evangelisty. Při mši svaté je možno posvětit víno, tedy ráno v 7.15 už bude mše svatá a večer v 18, když si donesete víno, požehnáme. V úterý máme svátek svatých nevinátek betlémských mučedníků. V sobotu vstupujeme do nového roku slavnosti Matky Boží Panny Marie. Připomínáme, že jde o zasvěcený svátek, měli bychom tedy tuto slavnost snímat a prožívat jako den Páně. Příští neděle bude druhá po narození Páně a hlavním celebrantem při dopolední mši svaté v 10 hodin bude monsignor Václav Malý, světící biskup pražský. V pátek, v poslední den roku, bude tradičně večerní mše svatá spojená s poděkováním a slávnostním tedeum, posunuta už na 17. hodinu, takže pozor, v 17 hodin v pátek, ne v 18. Na nový rok, v sobotu, na slavnost Panny Marie, Matky Boží, budou bohoslužby jako v neděli, tedy v 10 hodin dopoledne a v 18 hodin večer. Od 1. do 16. ledna bude v celé České republice probíhat tříkrálová sbírka. V naší bazilice budete mít možnost do této sbírky přispět příští neděli a také další neděli 9. ledna. Na webu Charity je možné přispět i online, máte to i na farních stránkách, máte tam odkaz, takže kdo by chtěl přispět i tímto způsobem, má možnost. Děkujeme za podporu. Dopředu oznamujeme, že v neděli za 14 dnů, tedy 9. ledna, uzavřeme naše řádové jubileum. Bude tento den jen dopoledním mše svatá v 10 hodin, kterou by měl celebrovat biskup z Magdeburku, monsignor Gerhard Feige. Místo večerní mše svaté v 18 hodin budou slavnostní zpívané nešpory, při nichž budou ostatky svatého Norberta opět uložené do boční kaple svatého Norberta. Takže výjimečně za 14 dnů v neděli v 18 hodin nebude mše svatá, ale budou slavné nešpory, na které jste také srdečně zváni. Přejeme požehnané svátky, přejeme požehnaný také a pokojný nový rok. A ještě připomínám jednu věc, že v úterý ve 14 hodin tady je adorace za nenarozené. V naší bazilice je to vlastně spojeno také s hnutím pro život, takže bude bazilika ve 14 hodin v úterý otevřena k adoraci. Přeji vám požehnanou neděli a toto požehnání si vyprosme do těch našich vztahů, do našich rodin, do naší komunity. Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.